Čau lidi, já jsem Galaxtres a představím vám hru, takovou neznámou hru, která se jmenuje Starsky and Hutch. Starsky and Hutch je vlastně podle nějakého legendárního anglického, myslím, že seriálu z 70. let se stejným jménem. No a teď ta hra je 2003 vyrobená, což celkem jde, grafika je taky dobrá, hratelnost taky. A já jsem tam na ní narazil, když jsem se šel podívat na pouti. Tak jsem ani narazil, byla tam 60 korun, tak jsem říkal, proč to neskusit, no a je to fakt dobrý. Jako první dojmy je fakt mrtvě dobrý. Je to něco na styl hry, jako je Driver, třeba Driver 3, že jo, a takhle. No, je to celkem dobrý, no. Jinak teda, co se týče příběhu, tak vlastně hrajete za řidiče, který se jmenuje Starsky, a ten druhý hač, ten střílí z okna. Takže dneska vám teda ukážu vlastně jakoby jednu epizodu, tady se první série. Dáme si třeba epizodu třeba 3, abyste se s tím lépe seznámili. S touto celkem dobrou hrou. Tak, takže jdeme. Víte, jak jako říkám, to celkem dobré, vypadá to dobře. Teď to musíte využívat, tady ty takhle prostě brát, to lepší. Jo, nitro, nice, jdeme. Jo, takže tamhle na mapě dole. Vidíte taky ty tečky, tak podle nich se musíme řídit. No, dále vlevo dole máte zbraň a náboje na zbraně. A potom ty schopnosti ty si sebrali. Nahoře vlevo. Tam máte to. Jak vidíte čas. Já jedu špatně. No, tam vidíte čas. A pak tamhle vpravo v rohu zase tam se objeví životy u auta. Až tam dojedem samozřejmě. Teda, až se nějaký ten parchat objeví. Myslím, že teďka. A jako co se týče reálně dodělení to mají, no. Jo, tady tu hvězdičku potřebujeme. My musíme ho něm sebrat, jo. A vidíte, tamhle už jede. Tak to nám pomohlo, aby jsme ho mohli trochu ubrat mu, ale neobrali jsme mu nic. Nevadí. A musíme teďka furt do něj střílet. My jsme mu brali. Oni taky po nás střílají. Já, ne! Ježiš, to se fil. No. Tak já střílím úplně jinam. Jo, dobrý. Musím ho zabít. Snad. Dobrý nitro. Ne, to teďka jsem nepotřeboval, ale dobře ne. Ježiš, ne. Ne, to ještě to nabourám. Víte, čas nám přibývá, jak v něj střílíme. Takže, a takhle, jako by tam jako se řekli ty fajfky, jako ty palec nahoru. To červeně, tak to je právě dobře. Protože když mi umíráme, že jo, tak by to bylo špatně, že jo. Jo, nice, zásob se to. Takhle a když omlem přijedete lidi nebo něco takového, tak vám to ubírá čas. Sakra pozdě, o to má nespadlo na mě, to ne, to nenarazí, nenarazí, dobrý. Uf, už jsem se lekce. Tak, musím tady projet, dobrý. Říkám, je to fakt něco podobného jako ten Driver. Což, celkem dobré, jo. Jo, narazil, haha. Sakra. Ne. Umej ujde. Dobrý. Ne, doženu ho. Teď jsem to nějak zahrabal, dobrý. Jedeme dále. Lookout. Podívej se. Ježiš, na, oh. Už vím, proč mi to říkal, abych se podíval. musím ho dohnat. Jo, nitro, nice. To taky. Říkal doženu, určitě. Máte dobře vidět to driftování toho auta, to se mi na tom velmi líbí. Vidíte? No, teď to tady zrovna nebylo ukázaný. Ježišna! Chcípni, bastarde! Ale takhle to je skoro v každé misi. Musíte... No, já se to tady objedu, abych si vzal tady ty bonusy, jakoby. Tady to, no. Hej, tyto karta, to potřebuju, to taky dobrý. Mně. Tady mají ty panáčky, ty lidi tak divně udělaný. Jo, a máme luxusní zbraň. Ta má větší damage, takže mu víc ubereme. Což se hodí, mrtě dobře. Taky má jinakší zvuk. No, to není něco slyšet, no. Jo, je zahrádky, ne? Ne. Dohaj, no, jo. Pojď, wow. Ne. Jo, dobrý, přijel jsem to, no. Dobře. Co to sakra je? Dohaj, ne. Umím ujde. Nitro, nice. Jdeme, honem.
Jo, nice, vypuklo to, dobře. Tady jsou tyho kamarádi, to mi musím zabít. Co tady je? Ježíš, nějaká voda. Cipni, dobrý, je mrtvej. Je to taky snad, jo, dobrý. Nějaký vrakoviště. On nás sem dohnal. Dobrý. No a... Ježiši, co to je sakra. Dobrý. To bylo jako divně trochu udělaný, že se to převrátilo, no ale... No dobrý. Cipni. Mrtvej, nice. Teď ti přejedeme. Hele, on tady je lepší zbraň, no to jsem nevěděl, dobře. Ježiši, no dobrý, dobrý. Honám, honám. Musíme tady všichni pozabíjet. Na! Sakra, to tohle volení jsem nechtěl, teď se tady odsaď nevědu. Vidíte, jak to hrabe ty kolečka, dobrý. Jo, pojď. No, už mám tam normální zbraň, ten naprd. Hej, brokovnice, nice. No teď ten klíč, ten je dobrý. Okay, collected. Jo, a brokovnice, jak to bude lepší. Pojedeme naproti, jdeme si proti němu. Nejde. No, ne, to nebylo moc, než jsem ježiši. Ježiši, no. Dobrý. No ne, než mi ta brokovnice vyprší. Dobrý. Tak pojď. Jo. Víte, že má celkem dost málo životu. Ta brokovnice je fakt silná a zabil jsem mu dokonce i mnoho řidiče. Ne, už mu to sitr za vorber. Blbá. Blbá, hodně blbá. Jo. Ne. To je svině, jo. Už hoří, tak to už nebude trvat moc dlouho. Sakra. To jsem drifta. Cípni, nebo řekl. Ne, ten už nevydrží dlouho. Ještě dvě tak tři nebo pět ran. Zhruba. Ne! Oh, to nebylo úplně dobrý. Cípněte, dítě, já jsem ho zabil, ty jo. Hej, tak co bude? Jo, on je tamhle ten bastard. Parchám to chcípně, až už tě moc nezbývá. No, no pak. Dobrý. Hej, brokovnice tady taky je znovu. Teď už ho dorazím určitě, jestli ho teda ovšem doženu. To je hodně velká otázka. Musím ho nahrát. Mě už hoří motor skoro. Mě zachopsat s demonou ještě, ty jo. Když si mě zdemlou. Co? Nesmím mi zničit. Chcípni. Dobře. Ty voho. Ne, tak co bude? Co děláte srandu? Jdeme si tím to? Jo. Teď už nemáš šanci. No, i když. Jak vidím, jak mi to moc nejde, tak máš šanci. Dohaje. Nitro. Honem, jo. Teď už doženu, musím. Je, on se zdemule sám, ne zdemule. Jo, well done. Suspect, we should stop it. Jo, nice. Tak, vidíte? Tohle by jako ukázka stačila a já se teda s váma loučím. A uvidíme se teda. U teda, jestli budete chtít, tak u tyhle mise znovu. Teda, úplně stejně ne, no jako už u nějaké další. Další to prostě dílu na tuhle hru. A teda já se teda s váma loučím a nejdebejte teda prostě když tak like, odběr či koment. Takže teda čau.